Radek taky, teď mu říkám předevčírem Čeče, já jsem přinesla zpátky tu močku, už mám 2 dny v tašce, jo. A on mi povídá, já to nepochopím. Co je to za problém? Říct, sestřičko, tady mám čurán. Já jsem říkala, když já jsem byla na posledčku mimo stoli, protože tam bylo asi 20 lidí a sestřička má 20 metrů přede mnou. A vůbec mě ani neslyšela, jenom mi říkala, paní Konatko, vy bydlíte kousek, běžte domů, oni přivezli 3. příjem, to byste tady byla ještě 3 hodiny, jo. A já jsem si v té chvíli opravdu jsem uvažovala, jestli mám nebo nemám jít domů. Pak jsem říkala, no to nemá smysl, když se s ní osobně znám, ještě jste spolu dělali, tak když mě bude blbě, tak jí prostě zavolám. Ale já jsem šla jenom vyřešit ty sociální otázky. Kdo mě vlastně bude to totiž, já 47 let chodím k závodákovi. A ten má určitý omezení, v tom, co může a nemůže.